Čaute lidi, vítám vás u prvního videa, kde budeme mluvit. A dneska si zahrajeme Fortnite Season 4 v roce 2025, takže můžeme jít na to. Já jsem teďka padl do Wailing Woods. Takže jestli budu říkat nějaký nesmysl, tak jo, mluvte, to moje první video, kde mluvím. Takže... Příště vám když tak v dalším videu vám když tak ukážu, jak ten Season 4 Fortnite stáhnout. No, jak se zahrát. Mám to tady cokoliv, třeba i Elko tady a tak. Já moc jakože neumím ani točit videa, tak mě omluvte. Potřebuji, jaký matro potřebuju. A dáme si asi nějaký 3 hry. Nebo 2-3 hry. Uvidíme. Uvidíme, jak to stihnu. Spíš, jak rychle vím to. Mě by zajímalo, kde všichni jsou. Umřeli skoro všichni. No, skoro všichni 4 lidi jsou tady ještě se mnou. Už máme docela hodně motra. To je dobrý. Jo, a úplně se mám říct, že tohle je úplně původní Season 4, kde se nedá sprintovat, slidovat, ani mentlovat, takže to je docela obtížný. Ani editovat se ji pořádně nedá. No tak zvládneme to, zkusím dát win. Když si dáme win, tak tady tohle bude jenom jedna hra, asi nedám win, tak buď 2 nebo 3 hry. Vše uvidíme. Se bojím, že to někdo bude kempit a kam mi dá hlavu. No už jde zóna. Si musím pospíšit do zóny. Tady v tomatu townu by mohli být nějaký lidi. Třeba jim killy. Jo, a včera byl update. Tady byl včera update. Přidali nám sniperky. A možná ještě vyjde video z klasického Fortnite možná. Jinak dejte mi vědět, jestli třeba mám příště, jak videa mám vyjádřit z Fortniteu a já ho možná natočím.
Funguje tady i double pumpa, ale tady jo moc nehraju. Teda. 3 lidi poslední, to je dobrý. I ten mapik, jak se hodně pěkný, co mám teďka. SMGčko. Ti jsem neskoušel, jestli to je jak to starý SMGčko, jestli to taky střílí na dálku nebo jak. A nebo mi ty vidět, jestli byste příště chtěli třeba Toxic video, tady z téhle season 4. Takže jak vidíte, tak tady je i Take DL, takže jsme to mohli zkusit někdy natočit. Kde jsou ty poslední 3? Tohle zóna je docela daleko. Musíme jít rychle do zóny. Vidím dobře lama. Jo, lama. Jo, on se neukazuje na mapě airdropy. Takže jestli bude právě nějaký airdrop, tak ho si nevidíte ani na mapě. Ani markovat tady nejde. V té době to bylo docela těžký, no, hrát Fortnite. A z lamy padá strašně moc matra. A tady jsou i mužka. Zóna nám vychází za tilted, což je docela dobrý. Co to je? No, to mi nezdá moc dobrý. Můžete napsat do komentáře, kdo Season 4 hrál. Jaký to bylo vlastně. Jaký to... já se konec nechci představit, já chci vyhrát. No, tady určitě budou cápci. Sorry. Jsem umlám vystřelil. Kam jdu? Musím se držet dál od toho, tady jsem. Třeba tady tohle hru chci fakt vyhrát. Já jsem dal asi jednou win tady v této season. Jsme v zóně. Nevím, jestli mám si tu pistolku nebo... Mě by zajímalo, jestli tady jsou i zrapy, jestli tady jsou trapy. Tady na zdi, které jsou.
Ale to asi ne ještě. Ta obloha je pěkná. Jak se to hýbe. Počkej, aha, tady něco je. Jsem se ani nevšiml, jenom jak jsem skákal dolů. Truhla. Pockar. Nevadí. No kde jsou cápce? Jsou tady jenom 2. Tam je airdrop přede mnou. Vidíte, že nejde ani vidět na mapě. No. Tak k němu zkusím nějak dostat. Kompře nemůžu. A tak třetí místo je taky OK. Co první by bylo lepší, ale... A mám i v plánu dělat nějaký soutěže tady na YouTube. Takže. Ani sound vizuály nebyly v Season 4. Což jakože... Nevím, jestli bych to dal. Já vezmu asi boogie bomby. Musíme jít do zóny asi. Dobře, zóna je nějaká rychlá. Kamu, kde jsou? Co někde za kempanina? Chci taky nějak vyhrát. A nemám ani moc dobré aim, kámo. Ale další drop tady padá. No, kde vidíte tady, jak to čudí. Kámo, docela bomba se dá. Jau. Dostal jsem. Nevím ani s kama. S kama mě trefil. Tam je. Ten druhý nepůjde dosad, ne? Už to úplně vidím. Krásu, malem dostal. Oscar. Raketa má. Jo.
Nevadí. Jdeme ho zpět teď, nebo? Jdeme do lobby. Tak tohle by bylo asi všechno. A jednu hru, když tak příště zase. Tak čau, lidi.